Je pondělí a vařit bude právě Alžběta. Jelikož se na jejím dvorku kolíbavým krokem prohánějí kachny, možná Alžběta zauvažovala, že jich má nějak moc a když bude jen jedna chybět, ostatní si toho nevšimnou. Buď bude k večeři jedna z dvorku, která už je skoro mražená, protože dneska dost mrzne, nebo dojde pro tu zmraženou na méně stupňů, co už odpočívá v mrazáku. A tohle jsou Alžbětiny soupeři. První je pan Jaroslav, důchodce z pražského Černého mostu, který má rád společnost a je vždy pozorný hostitel. Můj vztah k vaření je čistě teoretický a konzumní. Nejhorší smrt je smrt hladem. Lenka si vyloženě potrpí na exotickou kuchyni a miluje dortíky. To bychom si rozuměli. Můj vztah k vaření je vlastně nějakým způsobem daný tím, že hrozně ráda jím. Michal určitě taky najde doma jednu kuchařku. Teda myslím knihu. Zastávám názor, že hubenej kuchař je špatná vizitka jeho profese. A máme tu dnes nějakého mamonáře. Halo, kdo chce ženicha? A peníze? Moc peněz? Tak přiznám se, že mojí motivaci jsou peníze. Já se nepotřebuji nic dokazovat, jestli jsem dobrý kuchař nebo ne. Ani jestli jsem dobrý hostitel, ale mojí motivací jsou opravdu jen ty peníze. Dneska budu vařit tousty s překvapením, lehkou zeleninovou polévku. Hlavné jídlo bude kachna na kmínu se zelím a s bramborovým knedlíkem. A jako dezert bude tvarohový míša. Dobrý den. Dobrý den, já bych si přála, měla byste nějakou kachnu? Kachny jsou tak 2,20 kg. Tuhletu kombinaci jsem vybrala protože všude ve všech televizích ukazují jenom samé zrní, samou zdravou výživu. A my máme rádi naši českou kuchyni. Já dneska čekám návštěvu, milou návštěvu, tak ráda bych jim připravila kachnu. Jsou takhle je kor, taková krátká kulaťonka. Ano, já bych chtěla českou kachnu. No, skvělý, výborný. Co se týče večerního menu, jednoznačně upřednostňuji večer lehká jídla. Takovou představu o svý večeři dneska bych měl, že bych si určitě dal nějaký dobrý steak, třeba s mexickýma fazolema nebo něco podobného. Děkuju pěkně, hezký den, snad to unesu. No to nevím, jestli vyhraju, že jo, protože i mým hostům to nemusí chutnat, protože každý má jiné chutě, že jo, 1000 lidí, 1000 chutí. To už jsem někde slyšela. Jaký pán takový jazyček? Nohy ať si Bětka klidně zláme, ale ruce bude na vaření ještě potřebovat. Tak bacha, Bětunko. Tady berušky, nebo co to tam máme? Musím se přiznat, že mám hrozně moc ráda sladký. Někdy se stane, když přijdeme třeba i na nějakou recepci nebo dost často na nějaký banket, tak já začínám kolikrát tím sladkým, že neodolám a vysloveně první, co si vezmu, tak nějaký drobný zákusek nebo třeba i nějaký ovocný pohárek nebo něco takového. Kupujeme to na dortík, který ozdobíme, aby byl hezčí. Tak čekám dobré jídlo, dobré víno, zajímavé lidi a že se podívám do domácnosti, jak to chodí jinde. Celer potřebujeme mrkev, petržel. Každýho určitě potěší, když je v něčem lepší než ostatní nebo než normální lidi. Myslím si, že jsem docela soutěživý typ, že bych i docela chtěla vyhrát. Určitě by mi to udělalo radost. Aby byli červený, aby nebyli schnili, že jo? Dobře. Hostitele si představují tak, já si myslím, že když už je to soutěž o vaření, určitě bude umět vařit. I když ve skrytu duše doufám, že by sem tam mohli všichni soutěžící něco pokazit a mohl bych získat hlavní cenu. Co ještě potřebujeme? Tu máme takové chytré rozumy. Co všechno potřebujeme? Jednoznačně preferuji lidi obyčejný, normální, se smyslem pro humor, ne snoby. Můžu ještě k máslo, ano? Ještě máslo tady. Na dnešní večeři jdu s prázdným žaludkem, jsem zvědavá, co mě tam čeká, s bezchybným make-upem a s velkým očekáváním. Tak hurá na ten make-up, protože zatím nic moc. Jakže se ta mladá paní jmenuje? Markéta. A to myslí vážně, nebo zaujala pozu zhýčkané baronkyce od Bětky z vesnice? Čeká laníže a suši? Suši z vesnice? Určitě bych teda moc nechtěla českou kuchyni. Něco dobrýho prostě, kus masina, nějaká minutka pořádná. Já mám dneska chuť na nějaký ty pečený žebírka. Přišli jsme z nákupu, teď si to tady všecko vyložíme a musíme začít.
Takže se podíváme. Tak to je přesně to, co jsem nechtěla. Tak to se celkem těším. Tak opletí večeři jsem si ani nepředstavoval. Nejdřív bychom začali vařit bramborama, protože brambory nám musí na bramborový knedlík vystydnout. Pak dáme vařit polévku. Zeleninová polévka. No, Uděláme si vývar ze slepičky. To by klidně i mohlo být jako podle mýho gusta, hlavně by byla něčím zahušťovaná. Teď si připravíme zeleninu, mrkev, petržel, celer. zeleninu moc nemusím, ale když jí bude malá lžička, tak se s ní srovná. A do lednice ne! Do lednice ne! Proč ne zeleninová polévka, jako může být, no uvidíme, jaká to bude zeleninová polévka. A tak, že to stihneme do večera teda. Jen tak, že to stihneme. Může to být směs zelenin, může to být jednodruhová zelenina. Netušíme, je vidět, že to psal like. Umyli jsme si zeleninu, očistili, hodíme ji k polí. Tady, tak. A už se nám to vaří. Vaří se nám brambory, vaří se nám polívka. A teď si uděláme míšu dort. Přišli jsme k dezertu, což mě celkem pobavilo, protože když jsem Michal, tak ještě mi udělají míšařezy. No super. Je tam hodně tvarohů a je to zdraví na klouby, na kosti. Takže na dort míša si rozbijeme 4 vajíčka a přidáme tam cukr, polohrubou mouku, půl kypícího prášku. Míšařezy nikdy nic neskazily, ty jsou vždycky dobrý. A nakonec si přidáme oříšky. A ať to máme dobrý. Ježiš, tam je nějaký velký ořech. Tady. Tam není co zkazit a ta káva k ním, ta jenom tu chuť podtrhne. Takhle vypadá to těsto na dezert míša. Teď si vymažeme pekáč. A vymažeme si ho sádlem. Míšeřezy klasika, ale představuju si to tak jako na sobotní odpoledne k čaji, ale ne jako moučník na závěr večeře. Podívejte se, udělali jsme to raz, dva. Nepatří to zase k těm mým favoritům. Tak, teď si našleháme na korpus tvaroh, dáme si tam máslo od krávy, jo, prosím vás. Musí to být prostě nadejchaný, ušlahaný tvaroh, vanilkový chuti, nádherně potažený čokoládou. Všechno, co vaříme, ochutnáváme, že? Výborně. Kachna po staročesku s bramborovým knedlíkem a s červeným a bílým zelím. To je ovšem majsterštyk. Taková krásná kachnička, že jo? Upečeme ji na kmínu se špekem a se sádlem. Není to nic pro mě, netěším se na to. Žádný olej, prosím vás, ale sádlo. Sádlo je nejlepší. Pokud jí paní kuchařka bude umět tak, jako ji umí moje žena, tak to nemůže být nic lepšího k večeři, než je kachna. Kachnu hezky osolíme, že jo? Takhle. Hezky ji okminujeme. Dáme si tam jablíčko do kachny. Nějaké jedno jablíčko dáme do kachny, aby to... Může se to tam dát. Každý jídlo se dá zkazit i udělat výborně. Na kachně určitě se dá pokazit, může být nedosolená, může být špatně upečená, spálená, cokoliv. Když to budu chtít, aby to bylo nejlepší, jo, tak zrovna to nebude. Zrovna se nám to nepodaří. Musí být voňavá a opečená hlavně ze všech stran. Nemám rád takový, když někdo peče kachnu v celku a má ty mokrý záda takový a to je úplně na nic. On nem rychle. Holka nám nějak vyrostla tam. Mám bojové podmínky tady. Potřebuju novou kuchyň. Těšila jsem se teda na něco jiného, spíš na nějaké specialitky. Tady máme uvařené brambory, kterých budeme dělat bramborové knedlíky. Brambory oloupeme, že jo. Dáme tam vajíčko, mouku, zpracujeme v těsto. Super. Já přílohy obecně nejím a proto nejím ani knedlík, ani kdyby mi k tomu vařili brambory, takže s ním kachnu a zelí a to je celý. Hezky ho orestujeme a vydusíme. Máme tenhle ten zdravý cukr. Někdo říká, že cukr je nezdravý, ale ten dává velkou energii, takže my máme rádi všechno sladkokyselé, takže to bude zelí.